Hej lidi, jsem netopír, nemám ani na papír. Mám hlad, nemáš pamlsku? Mám rád snickersku. Doktore, můžu domů? Bojím se tmy a tady jet majetu v prdele. Jsem péra si, když mám, tak ber si dlouho, nebude pak seru na tebe. Nemám rád twixky, chutnají jak blitky, takže si naser, jo, jo, jo. It's fucking life.